Čau, já vás vítám u nového videa a dneska to bude jeden celý den se mnou. Vezmu si GoPročko a ukážu vám, jak vypadají moje dny teďka v poslední době mimo sezónu. Oh man, Jakob Fenzel! Teď je to vlastně 10 týdnů od toho, co jsem měl ten pád v Innsbrucku a vyhodil jsem si rameno. Takže teďka si dám takovou rychlou rutinu, zahřeju se a potom vyrazím na endurko. Jak jsem říkal, je to teda dneska vlastně 10 týdnů od toho mýho pádu v Innsbrucku a toho ježdění od té doby samozřejmě bylo úplně minimálně a bylo to jenom takové šolíchání. A teďka už se to začíná dostávat trošku, bych řekl, do normálu, nebo to rameno se zlepšuje, ale rozhodně to neznamená, že bych byl na 100% zpátky. Vidím to tak, že ještě minimálně třeba měsíc to bude trvat, než budu schopný zase udržet nějaký větší nárazy nebo něco takového, protože teďka, kdybych někde dal nějakou hranu nebo kdybych spadnul, tak vím, že bych to určitě neudržel, to rameno je prostě ještě slabý, ale takovýhle nějaký ježdění pohodový už to zvládá a to mi dělá samozřejmě radost. Je to vždycky takový zajímavý, člověka to nakopne zpátky, protože když jsem předtím byl na kole každý den, tak teďka to bylo vlastně teda víc než 2 měsíce, 2,5 měsíce, co jsem na kole pořádně nebyl. Takže když teďka můžu vyjet, tak z toho mám fakt velkou radost a je to zase takový pro mě nový, takže to je super. Tak vzhůru dolů. A je to takovej pohodovej trailík. A když si jedu zajezdit takhle jenom na chvilku, tak většinou jedu sem, tady je to super. Tady jsou dokonce nějaký skoky. Jo, přes cestáček. Džiach. Dobře. Yeah. Super. Jo, tady je takovej nepříjemný skok. Oho, fuj! OK. Na pohodičku. Yes! To je fakt krásně teďka vyčištěný tady. To je bomba. Ha. Yes. Oh.
Emanuel Ridy, hele. Krasavec. Krasavec. Právě si chystám do Prahy a protože tam budu až do večera, tak si připravím na svačinu tady Y-Food. Moje spolupráce s Y-Food pořád pokračuje a teďka před Vánocema mám dokonce 15% slevu. Mám na to kód, který vám nechám v popisku pod videem. Takže pokud máte zájem o tyhle ty produkty, můžete to vyzkoušet a budete to mít o něco levnější. Jak už jsem říkal moc krát, tak já mám nejradši tady tuhle tu formu v tom prášku, když si to můžu namíchat tak, jak potřebuju. A hlavně z toho není fakt moc odpadu, což si myslím, že je super. A takhle rychle mám připravenou svačinu na odpoledne. Tak jo, právě jsme dorazili do Prahy a já tady mám první produkty na osobní odběr Dirt Omen. Takže pokud jste neviděli ještě věci, tak podívejte se určitě na webovku a jdem to tam hodit. Pokud si pošlete věci z webu na osobní odběr, tak právě tady v Biko Collective si to můžete vyzvednout. A je to, jak jsem říkal, v Praze, ulice Vratislavova, je to přímo u železničního mostu, takže v podstatě v centru. A pokud jste z Prahy nebo z okolí, tak určitě doporučuji ten osobní odběr, nechte si to poslat sem, je to jednodušší a ušetříte něco za to poštovní. Čau, čau. Děkuju, to pro mě máš. Samý pěkný věci. Jo a ještě důležitá věc, tady osobní odběr Biko Collective je jenom pondělí, čtvrtek, pátek, mezi 10. a 4. hodinou, tak jenom abyste tohle z toho drželi na paměti. Tak jo, teď jsem v posilovně Los Podolos a vlastně Robert Chod, jeden z důvodů toho, proč si myslím, že už teďka můžu jezdit, vlastně pomáhá mi s tím ramenem, už hnedka od toho úrazu makáme na tom a fakt ty výsledky jsou docela hodně znát, takže díky moc za to a jdeme cvičit. Čus! Pěkný tričko! Třeba nejlepší! New brand! Dobrý, jdeme na to! OK. Tak jo, je nějakých 8 hodin večer a já jsem konečně zase doma. Majša tady už pracuje na některých objednávkách pro vás. Čau. Tady máme nějaký balíčky pro vás taky. Dneska to byl fakt takový můj klasický den s GoPročkem. Doufám, že vás to bavilo, doufám, že to bylo trochu pozitivní video, protože já rozhodně mám velkou radost z toho, že
rameno se lepší, můžu pomalu začít jezdit. Vypadá to, že Dirt Omen se vám líbí, za což jsem moc rád. Takže díky a to už je úplně všechno pro tohle video. Mějte se pěkně. Čus!